Jan, Franta, Tonda, Martin, Joža, Vávra, Cyril, tvrdé jména, to se říkal, že musí být tvrdé jména, jako slovácké jména, musí mě chlapí. A babské, Fana, Anča, Kača, Marina, Tona, Tereza a tak. A počkejte, můj brácha byl nejmladší a mámka vždycky jeli Jiříka chtěli, ne? Já jsem byl Jan, samozřejmě dcera byla jiná, Anička druhá, Lidka byla. A mámka chtěli jenom Jiříka. A za 14 dní sama se ho křít, protože teď tak tu válku tomu řeho, sama se ho doma se rodilo, ne, baráky kolikrát ne, mokré, a co já vím a takové. A i ty porody všelijaké bývaly, víte, a to ze strany sama se ho křít jako, a to všecko už, to bylo v neděli ráno, vždycky na raní se to křtilo, všecko nachystané, kroje, koně, sama se ho, všecko na parádě, ne. A babka došli, oni bývali naproti, nebývali u nás, ale už bývali naproti u syna. A došli a nevěděli, jak, ten, jak se bude jmenovat ten syn, jako ten čtvrtý, co byl. A mamka jim řekl, že tata už začali nadávat, musel mi dát Tonda. A 14 dní by Jura. A ta babka takovou, že spustili, že museli mu dát Tonda. Mě, žádný Jura, já Jura, to nezná, jestli to Jura jméno. No, a, tož tak... a řekněte mě ještě, vy jste byl na těch koňoch minulý týden, no. A vy jste o nich pěkně vykládal, jak se vám ty koni tam lubili v těch Kunovicách. To však tam jako kol těch hřebci a to nej, to byla paráda všecko. Samozřejmě, ale když se nelubíš těch suchovských mínů, já jsem si povedal, to by tam byl disco, že to byly kopanice, nechudobná dědina. Ale že on hlavně jako majitel těch hřebců. A myslím, 5 roků mají ty hřebce a v kondici snad, jak to vám to, mě to se úplně řechtalo, to víte, nechajte by to jsou náklady, nejsou, není to tak za ten rok. A toto, a představte, že on to, všecko si to samo si investovat a to. Nebyly pěkné ty. Krásné, bylo to nádherné. Ty šimle prokvetené, ano. To se říkalo, plesnivé šimle to se říkalo. Šimr by pěkný bývý musel být, a když by prokvetený, tak by buď červený ještě tam mě chupí, alebo červený. Byly aj červené šimle, se řekl, víte, nebo černé šimle. Ty to by černé, ale že je paráda. A ten vozík typický, že je ten samosev takový, ten ale... sedlecký. Žádné ještě... sedlisko, jenom deska obyčejná se sedělo, nebojte se, pod hřiťou nebylo něco dané pěkná, něco, aby to pérovalo. No nic nebylo. Sedíš a ty hřitě už byly tak tvrdé, že to mohu sedět na jiná železě, nebo nevadí ho ti to. A řekněte mi ještě, a vy jste byl minulý týden na jízdě králů, teďka i ve Vlčnově, vás to tak jako láká, že takových lidí tak, zas moc není v takovém věku a vy většinou vyjdete, no že jo, nějak autobusem nebo něco. Vědí, jako to mají zpěvu, protože příležitostně se, a i při práci jsme zpívali, třeba když se okopávalo, ne, bral erteple, se řekl, ne, v ukusa řekl erteple, ne, žádné brambory, erteple se řekl, víte, nebo řepa, když se překopávalo, žňa, když byli, jak by ono chvíli už se zpívalo, a aby ten čas trochu aj utěkal a trochu nás pozbuzovalo to aj tak trochu samo sebou. A to u nás hodně se aj zpívalo. Matka nás k tomu vedli jako samo sebou v tom zpívaní a babka. Ta také na to tlačili vždycky za zpívací ještě, a kor zimě. Zrovně na to být včas, sama se kdy se dravo péří a takové. Víte, jaké to bývalo pěkné, když se dravo péří, kolikrát aj 10 bab, aj víc, 12. A někrát, když tak měl humorno vykládat, jenom se péří vířilo, ale jak ty babi se nemohli udrat smíky, víte, a to péří se jenom vířilo. A tak někrát, Ančo, takrát už toho nechaj, takrát pojďte, na to neostane, ani péří trochu neostane. To bylo k smíku furt, co řekli, co slovo, to humor. Ta uměli mluvit, ta znali mluvit, Jožíš nám říkali, ta znali mluvit. Ta teď, oni se měli Anča se jmenovali, no. Měli, vnuka měli v tomto, v Kunovici v tom letu dělal. A potom, co si vzal tu nevěstu, co si vzal, ona byla kuchařkou, ne? A teďka byl jenom zvědavá, kde si mu dá nášu, za ní chodím, ne? A kuchařku a zvědavala ty obědy a už věděli, že si ho asi vezne, takže jenom byli zvědavá, kde si mu dá nášu. Já pán teď, kde jste na to došli jinak, do vás, kde si mu dá nášu. Povídám to, že tomu dá třeba, nebo přidám mu, ne? Samo se mu, když ho chtěla, ne? Jako za ženicha, ne? Za manžela. A ta byl humorná, Jožíš nám, ať kdyby to vysad natočil na Baklintovom, to bylo co slovo, to humor. Co a jak se jmenovali? Tesaríková oni byli, no. Anča. A to dá byl humorná, ta tetka, ta jenom, tam měli v hubě jenom furt nějakou, a pěkné snad, ne, že by nějaké zprosté, to ne. Velice se dobře počúvali a k smíchu. A když se drahu péří, Jožíš nám, Matě, no to bylo, popukáno. A řekněte mi ještě jednu věc, na co nejčastěji v životě vzpomínáte? To, takové to byly nejpěknější, které byly roky, víte? A které to byly nejpěknější? Jak jsme se vyšli z kou, víte? My jsme se nemohli dostat ani do učení, ani do nějakého na školy. Ano. To jsme byli doma. To, co jsme mohli dělat. Doma jsme se celý den polí, ne, a pomáhat a s dobytkem. A potom večer, co? To jsme zpívali po dědině, jsme zpívali. A s děvčiskama třeba, víte, co byly naše vrstevníci a tak nějak. To já by ten čas utekl. Nehleděli jsme, že jsme 10 večer a jsi byl znadívaný z toho pola,
No ale zaspívalo se, víte, my jsme hodně zpívali. Ano. Hodně se zpívalo. A normálně jste šli po hluku a zpívali no, jste? No ba, to třeba se, představ si, jako je 20 kluků, když šlo, a z 15 děvčí z toho byla síla už. A to víte, ty tetky čekali na to přímo, že kdy budeme zaspívat, ne, samozřejmě. A to jste se normálně domluvili kdykoliv třeba ve všední den a někdy třeba? Tož, jak vám říkám, dojel se spolu, něco se povečeřalo a honem ještě něco chytit nějakou na ulici, něco, ne? No a všichni někdy vymyslí, tak zaspíváme, ne? No a tož honem toto, a jak vám říkám, jak bylo 15-20 kluků, no byla síla už, ne, hlasu, když začalo zpívat. Zpívat jsme uměli, ze zpívání jsme byli ještě, ne, sama sebou, a to byla síla, ne, sama sebou, na zpívání. A to takové to bývalo, prv na dědinách, no. Ano. A ještě můj otec, když vzpomínal, to kor, jako víte, no to. Ještě více zpívalo. No ba, kor předtvrdení se tu válku, než oni byli narození, a tak nějak, také oni pásali ještě, teda se oni pásalo, sama sebou dobytky, jak nebyly tak ty práce, ne, třeba na jaru bylo trochu práce, než se posadilo, posadilo. No a potom samozřejmě hlavu se pást až pod Babí hory, jak víte, kde jsou Babí hory, ta kaplička. No a včíkají ženu, je tam na tý skoro ráno, samozřejmě opět už matka jich vzbudili a už máš a pást. Až na Babí hory pást teprve, představte si to, až tak daleko. A včí to ženu dobytky k tomu, k té kaplice a drátení tam spál. Škrošu měl na boku, víte, jak to dráteníci možná, jestli jste viděl někdy ještě dráteníka. Samozřejmě možná jste ještě viděl. Já jsem říkal, to jsem měl vyfotit, že? A i natočit, nebo na tým, jak to křičá vždycky, ne, chce na to modifikovat. No a to, a ten drátení tam spál, škrošu měl na boku a tak si ukrapoval a všichni kluci povědali takhle, co bychom mu vyvedli, ne? Něco bychom měli vyvést. A jeden povídá, víš ty co, vysedl jsem mu do té škrošně. A to jednou se chtělo vědět, že to se tam vychňápal do té škrošně, všichni ho nepoutěkali na to pole a čekali, až drátení se probudí, co bude, ne? Drátník se probudí, vše se to potoká umít, všecko toto, hodíš krošňu na záda, tak furt to smrdí, ne? Otočíš se napravo, nalevo, furt to smrdí. Potom povídá, celkom celý svět smrdí a důbal do Božíce. Celkom celý svět smrdí. Tak to by to bylo na kluku. Ano, ano. Tak děkuju vám moc, děkuju. To já...